Pan předseda vidí, jak si tuto akci jako jednu z těch, které mají potenciál pro českého spotřebitele, pro české občany představit dobré, kvalitní české potravinářské výrobky. Pan předseda, jak si víte, žije na venkově a má k venkovu velmi úzký vztah a často se setkává jak s prvovýrobci, zemědělci, tak s výrobci potravin v České republice. A to je ten důvod, proč záštitu převzal. Vážení přátelé, chtěl bych vás ještě jednou přivítat i svým jménem na této konferenci. Jsem rád, že vás přišlo tolik. Možná můžu říct trošku neformálně, že tady v Senátu tiskové konference nebývají tak silně obsazené, je to tak. Početně myslím a jsem rád, že můj typ, že Senát, záštita pana předsedy Štěcha, přitáhne pozornost, v tomhle směru vyšel. Prostřednictvím Špáru se nám letos podaří to dotáhnout až skutečně ke konkrétním spotřebitelům. Špár se k té soutěži postavil nesmírně čelem. Ti, kteří budou chtít, tak Špár má to velký zájem, aby chutné české potraviny se v jeho síti objevily a na podzim, až budou vyhlášeny vítězové, tak proběhne v síti Špár spotřebitelská soutěž a spotřebitelé budou motivováni prostřednictvím anketních lístků k tomu, aby se taky po těchto těch výrobcích podívali, nakoupili si je, ocenili je, dali zpětnou vazbu a tak dále. Čili nám se takhle kruh krásně uzavírá. Tlak obchodu na cenu vyvolal u výrobců určitou vlastně podmíněnost toho, že ten výrobek, když je levný, tak on nemůže být surovina, když něm není surovina, nemůže být dobrý. Takže česká kukuřice je vlastně reakce na tento stav, který bych řekl, že se právě v posledních 5-7 letech trošičku začíná obracet k lepšímu a že ten spotřebitel má nárok si koupit výrobek, který chuť obsahuje, ale samozřejmě s tím souvisí i to, musí být trošku ochotný přidat ze své peněženky a výrobek, který mu chutná, by měl i tou cenou ocenit. My jsme vždycky v minulých letech hodnotili jeden den, letos se trošku obáváme, ale jsme tomu rádi, že těch výrobků bude tolik, že se to v jednom dni nebude možné stihnout. Vítězové v těchto prostorách 17. října převezmou pod patronací pana předsedy Senátu ceny dětská, česká a dětská chuťovka a já pevně věřím, že nejen tato soutěž, že ocení šikovné potravinářské výrobce, ale že i ten efekt těch výrobců ocení naši spotřebitelé. Že existuje na celém světě turistika, kde se jezdí za určitým jídlem, za určitými pochutinami. Určitě znáte například Uherský Hrob blízko Pezinku, kam se jezdí na husu. Znáte, že do Neapole se jezdí na pizzu a podobně a my si myslíme, že česká regionální kuchyně má taky hodně co nabídnout, tak už je to pivo, víno, sýry, brambory, česnek, je to hodně. Jsme přesvědčeni o tom, že tam, kde je dobrá kuchyně, tam je i veselo, tam je taková pohoda a my jsme i přes všechno, co se děje, zemi pohodovou s častým veselím a myslíme si, že ta kuchyně k tomu patří. Toto je jeden z důvodů, proč Gastronomia Bohemika podporuje takové akce, jako je česká chuťovka, proč se snaží v tom být aktivní a proč teda my pořádáme nebo jsme jedni z pořádatelů této chuťovky. Jak jste asi zaznamenali, tak já jsem v té porotě jediný laik, ale já se považuji za člověka, který to má ty dobré věci jako docela zajímavé hobby, tak snad tam nebudu úplně zbytečný. Ale v téhle souvislosti bych chtěl říct jednu osobní zkušenost. Abych nedělal reklamu, páč to nesmím, tak prozradím, že jsem původem z východních Čech a tam se vyrábí jedna regionální specialita, která má dokonce evropský certifikát jako regionální potravina, má ochranu známku evropskou. A já ji s sebou vozím na zahraniční stáže nebo cesty, na které jsem se v životě dostal a musím říct, že to byl vždycky obrovský úspěch. Ovšem, když ji chci koupit u nás, tak musím v tom supermarketu se pohybovat po čtyřech.
protože ji najdu až tam úplně dole, v těch nejspodnějších regálech, a to ještě musím lovit a hledat. Zatímco různé tyčinky pestrobarevné, splácené nevím z čeho, které já považuji za nepoživatelné, tak ty jsou vyšší očí. Jestli tahle soutěž přispěje trošku k tomu, aby se ten český výrobek dostal z toho posledního fochu, aspoň na ten předposlední, o vyšší oši si nedělal výruze, tak tady budou dobře a užitečné. To je pěkná poznámka, doplním, že pořické trubičky... A knedlík je v podstatě chuťovka. On býval hlavním jídlem s nějakým tím sádlem a škvarkama a zelím, pak se stal přílohou a dneska v podstatě knedlík jako by byla chuťovka, protože i mouční. No. Jako Italové dovedou dobře prezentovat své těstoviny, pizzu a jiné věci, a Francouzi teriny a paštiky a taky jiné věci, a Rusové pirošky a já, každý něco, my to neumíme, protože jsme líní. Ani ten knedlík, který je pýchou národa a na něm ta strava stála celá staletí, neumíme prezentovat, neumíme být na něj hrdí. Ani na nic jiného, co máme. Máme tady pana kolegu, co píše krásné kuchařky, Václav, regionální, sbírá recepty, má toho moc a taky to prostě není vidět. Tak jsem si říkal, když je tady taková krásná společnost schopných lidí a novinářů, jestli bychom nemohli s tou českou chuťovkou, třeba pod značkou Gastronomie Bohemika, trošku vyjít do světa, něco z toho udělat. A nemít tady ty věčné hranolky a čím dál tím víc McDonaldů. Protože my máme dobrou stravu, my to víme, ale ignorujeme to čistě, já nevím, jestli to z hlouposti, z lenosti, nevím proč, ale není to nutné. Česká chuťovka je soutěž, která si na nic nehraje. To je takový skoro slogan, který jsme si vytkli. Nehraje se na nic proto, že tak, jak se ta soutěž jmenuje, tak o tom to je. Je to jeho kvalitě lidského života. Jestliže chceme vnímat krásné estetické věmy okolo sebe a tak dále, tak samozřejmě i dobrá chuť patří k tomu, aby člověk byl spokojený. Skončil bych to tím, že česká chuťovka, tím, že hodnotí především chuť, samozřejmě předpokladem je, někteří novináři si myslí, že když hodnotíme chuť, tak že ty potraviny můžou být nezdravé. Samozřejmě nemůžou být nezdravé potraviny v české chuťovce, čili zdravotní nezávadnost je samozřejmost. To se nehodnotí, to je prostě předem dáno. Samozřejmost je, že to je český výrobek a že je vyrobený tady v Čechách, v Česku, v Čechách normálně ve Slezsku. A ta chuť, to je to, co je potraviny, co považujeme za nejdůležitější. Chceme jí vrátit prostě to místo, které to tam patří, protože potraviny chceme si na nich pochutnat. A je to vlastně jediná značka, univerzální značka, která tu chuť takto hodnotí. Možná, že některé druhé potraviny, vinaři, pivaři mají své soutěže, které hodnotí je mezi sebou, dělají to odborníci, someliéři a tak dále. Tady to hodnotí lidé spíš z toho spotřebitelského pohledu. Hodnotíme všechny potraviny, čili chuť, to, co tu potravinu porovnuje. Takže to si myslím, že v tomhle má česká chuťovka výsadní postavení. A je to prostě dlouhodobá práce, aby si ten spotřebitel zvyknul na to, že je tady výrobek, který když má tuhle značku, tak si na něj opravdu pochutná.